Internet. To je ta věc, kterou používáme skoro všichni. Potřebujeme něco udělat do školy? Najdeme to na internetu. Chceme jít večer do kina? Podíváme se na program, no kde jinde, než na internetu. No a když se chceme spojit s kamarádem a nechceme zbytečně platit za SMSky, napíšeme mu na chatu, na Facebooku, na ICQ, na mail. No a tohle všechno funguje právě díky internetu. Ale přece to nemohlo být tak, že internet byl najednou z ničeho nic. Ne. Internet má mnohem delší historii. A pojďme se teď podívat na to, jakou. Počátkem 60. let se v Americe zrodila myšlenka vytvořit síť, která by propojovala nejdůležitější vojenské, vládní a akademické počítače. V roce 1969 vzniká první zárodek internetu, takzvaná síť ARPANET. ARPANET je síť výzkumné agentury ARPA, amerického ministerstva obrany, ke který jsou zatím připojeny 4 počítače. V roce 1971, o 2 roky později, vzniknul první předchůdce e-mailu. Jako skutečný zrod internetu lze označit rok 1973. Je totiž formulovaný základní jazyk internetu, takzvaný přenosový protokol TCP/IP. O 4 roky později, v roce 1977, už je prvních 100 připojených počítačů. To se dneska zdá málo, ale v tom roce to byl opravdu úspěch. V roce 1984 už to je 1000 připojených počítačů a o 5 let později, v roce 1989, už to je 100 000 připojených počítačů. Služba World Wide Web, WWW, byla vynalezena v roce 1991 v Ženevě. No a co nám říká Wikipédie, největší internetová encyklopedie o heslu World Wide Web, neboli WWW, zkráceně web? Ve volném překladu to je celosvětová pavučina a je to označení pro aplikaci internetového protokolu HTTP. Je tím myšlena soustava propojených hypertextových dokumentů. To znamená, že člověk na něco klikne a dostane se na další internetovou stránku. Na tomhle v podstatě funguje internet tak, jak ho dneska známe. Každá www adresa, kterou napíšeme do vyhledávače, se dá označit pojmem URL adresa. Je to v podstatě jakýsi jednotný lokátor zdroje. Obsahuje informaci o umístění příslušného serveru, respektive dokumentu, který se na webu nachází. Takže například napíšeme si http://www.google.com. HTTP označuje typ přenosového protokolu. Je to Hypertext Transfer Protocol, hlavní protokol WWW. Na konci máme .com a to je jméno domény nejvyšší úrovně. .com je mezinárodní doména. Například česká je CZ. Pak existují další mezinárodní jako org, info a tak dále. No a například v Německu je to D, ve Francii FR a podobně. Pokud bychom si chtěli založit svůj vlastní web se svou vlastní doménou, není to nic těžkého. V České republice si najdeme například stránku www.banan.cz. Podíváme se, kolik jaká doména stojí korun.
No a potom zkoušíme určitý hesla, aby jsme zjistili, jestli je doména volná. Jestli budeme chtít něco známého, třeba Praha, tak je téměř 100% jistota, že praha.cz i praha.com voln nebudou. No ale můžeme si vymyslet nějaký slovo, u kterého je vyšší pravděpodobnost, že voln bude. A potom už si vybereme jenom doménu. CZ patří k těm dražším, ale třeba com, org a info jsou levnější. Ale právě díky internetu můžete teď sledovat tohle video. A můžete sledovat desítky dalších videí, kdy budete chtít, jestliže máte připojení k internetu. Takže internet má svoje výhody, nevýhody, důležitý je vzít si z něj to nejlepší.